Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Lom. Pan Petr Lom. Jste absolvent Harvardské univerzity, Harvardovy univerzity, ale dal jste se na dokument, překvapivě. A řekl bych na zajímavý dokument, my tady máme takovou ukázku, to je, myslím, jeden z těch prvních dokumentů z Kyrgyzstánu. První, no. Že jo, to je první váš dokument. Tak se podíváme takhle na kousek jenom. No, to je z Kyrgyzstánu a vy jste tam jel proč? Vy jste jel do Kyrgyzstánu. Teda tak, neměli bychom říct, vy jste českýho původu, žil jste ale v Kanadě, že jo? Máme tady kanadskou dvojici. Ale pak jste studoval na Harvardově univerzitě a si vám dali stipendium. Dali mi stipendium. Protože to je tak drahý, že jinak to bylo docela problém. Pane Kraus, můžu se vám jenom svěřit, než začneme? Ano. Já jsem jenom trochu zklamaný. Zklamaný jsem tím, že já ten váš program neznám, nezlobte se, no. A sestřenice mi říkali, tak mě připravili na váš program. Ano. Ale řekli mi, že nemám být ten třetím hostem. Aha. Protože mi řekli, že ten třetí host je vždycky takový podivín. No. Oni mi řekli, nezlobte se. Ano, no já se nezlobím, já vám to pak vysvětlím. Mi řekli, že ten třetí host je například takovej, co sežral nejvíc těch knedlíků. Ano. To tak je. A já vám teď řeknu, proč jste třetí. A ty vaše kolegyně venku se mi ptali, jak jsem vysoký a je to takový trochu trapný, že jo, ne? Je, ale já vám to teď vysvětlím, tak Petře. My občas tyhle vaše sestřenice takhle překvapíme. Když si říkají, co tam teď přijde zase za blbou na a my prázdno, Harvard. To je to. Taky mi řekli, že jste velice bystré, rychlé. Ale pozdravujte sestřenky. No, jsou v první řadě, si chcete postavit. Těší nás, že se dívá. Ale takový to, že ten třetí je vždycky nějaký, to tady nehrajeme. A tak fajn, ale ale tohle je vážná, krásná věc. Jo, děkuju. No, a vy jste jel do Kyrgyzstánu, pokud se nepletu, tak jste tam chtěl nebo měl studovat islamismus a tak dále. Jo. To jste tam ale nenašel. A zaujalo vás, že tohle, ty ženy unášejí. Jo, vlastně. Já jsem byl jsem profesor politické filozofie. Profesor politické filozofie. Ale pomalučku jsem si uvědomil, že chtěl bych dělat něco jiného. Stále mě to nutkalo, proč píšu tyhle články. Já jsem někdy chtěl být profesorem politický, a pak jsem si uvědomil, že to nechci. Tak. Jo, taky. Jo. To jsme na tom stejně. No stejně, jo. No. Já teda nedělal ten Harvard, no. A do Kyrgyzstánu jste se kouknul? Ne, do Kyrgyzstánu ne, ale jsem zvědavej na vás. Jo. Takže dělal jsem dlouho, asi 2-3 roky fotografii a myslel, že se stanu žurnalistem. A potom jsem si uvědomil, že jsem moc samostatný. Nechtěl bych se pracovat pro někoho, aby mi řekl, běžte tam, buďte první. Vyfoď tam, mě tohle, víš, tohle takhle. Ne. A když jsem byl v tom Kyrgyzstánu, tak měl jsem tam oficiálně jako profesor stipendium, aby jsem studoval takzvaný extremismus islamský, který v Kyrgyzstánu neexistuje. Takže něco jsem si musel vymyslet. A ten můj přítel, s který jsem tam bydlel, mi řekli o tomhle příběhu o krádež nevěst. Krádež nevěst. A řekli mi, že v Kyrgyzstánu asi 40% žen, které bydlí v kapitálu, v hlavním městě. Když řeknu ten kapitál, tak budeme vždycky vědět. Jo, děkuju. Já tu češtinu ale vy mluvíte krásně česky na to, že jste jako dítě odešel, že jo? Ale takovýhle fráze, jako to jste řekli velice hezky, zakopaný pes, to jsem nikdy neslyšel. A jestli můžu vám ještě to vám dám zadarmo další. Tak za tenhle mi musíte ale zaplatit. Táta mi taky na vás připravoval ráno. A říkal, že jste velice drzí. Pozdravujte pana otce. A tety taky. Tety říkali, dávej si pozor. Někdy to hosta tam opravdu zlikviduje. Tady se hosti likvidujou sám. Ale já se dívám na váš program, vy jste velice příjemný člověk. Ne, tady se občas někdo sám zlikviduje a nejde tomu zabránit.
tak... Já mu pomáhám a on se... Takže tohle je ta fráze, jo? Tohle není zadarmo, ale... Dobře. A já si ji asi opakuju celý den, aby se mi nezapomněl. Ne, já vám to pošlu mailem, když tak... Otáty. Jo, to je, že vám, jestli bude, táta mi říká, jestli bude moc drzej, tak já mám, a teď si to musím vzpomenout, mám vám přistřihnout křídla. Týpec. Týpec. Já jsem myslel, že to je jako část fraku třeba, ten, co ten týpec je. No to se do dneška neví. To a ještě, že jste myslel na frak, to bůh ví, co mi lehlo. Já jsem míro milovnej. No, no. Tak ale o tom tak... Kyrgyzstánu, no. No k tomu. No. Tak prostě jsem se dozvěděl, dělal jsem, přátelé mi říkali, že často se stávají sňatky v tomhle způsobem, že unáší ženy. Já jsem říkal, jak je tohle možný. Ale přišel jsem na to v tomhle způsobu, na ten příběh, jsem zapomněl. Když jsem dělal tyhle pohovory o tom extremismu, aha, tak jeden kamarád mi řekl, jo, já tam mám kontakty na tajnou islamskou organizaci, která se jmenuje, možná jste slyšeli, Hizbut Tahrir, velice malá. No to je tak malá, no, že ji neznám. Hizbut Tahrir, jo. Hizbut Tahrir. To je něco jako zakopaný PSL na druhou stranu. 20. Ale, takže čekám v kuchyni na tyhle extremisty, takže kteří obvykle chodí pozdě. No oni dělají hopy do poslední chvíli. No, to se dělali přesně, že jo, ty zkusky. A čekám v těch kuchyni a tak se bavíme. No. A normální otázka, jak jste teda poznali svou ženu? A on mi řekne, já jsem ji ukradnul, takže... A takže... Poslouchejte. A přistávalo se to velice často. A potom jsem začal dělat teda pohovory s ženama, které byly opravdu ukradeny. A jich bylo jich spoustu. A ty příběhy, které by ti vzali dech. No ale vy vůbec s těma dokumentama jste mě ohromně zaujal, protože vy jste taky točil dokument v Iránu, že jo, s Ahmadinejadem. Jo. To takových lidí asi moc nebylo, myslím. Ne, s tom jsem měl veliký štěstí, protože můžu říct, že jsem trumfnul nad Oliver Stonem, který chtěl dělat stejný film. A mně se to podařilo, no. A vy jste jezdil s tím iránským prezidentem? Jo, jezdil, no. Jo? Měl jsem tenhle nápad. A jak vám to dovolili třeba? Dovolili to, protože jsem měl connection, jak se říkají connection? Konekce. Konekce, no. Spojení. Ale jak se to stalo? Stalo se to, začalo to se Zubrovkou. Se Zubrovkou? Zubrovkou, no. Jo, to byste nečekali, ne? Ne, to jsem nečekal. Byl jsem na festivalu, ne s tímhle filmem, s druhým v Polsku. A tam nám dávali hodně Zubrovky. Ano. A seděl jsem s jedným režisérem z Iránu. Aha. A tak jsme se bavili o filmech a tak, a on natočil krásný film o bláznivým typu, takový třetí host. Jo. Který se... který kandidoval na prezidenta v Iránu. A dělá to pokaždý a vždycky dostane asi 500 hlasů. Jo, no. Jo. Tak po tý Zubrovce... To, kdybyste na něj měl kontakt, to bych tady chtěl mít jako třetí. Najednou mi se rozbřeskla, jsem říkal, co kdyby jsme natočili film o pravým prezidentovi. A potom mi ten nápad nenechal. No a teďko, a jak se to filmuje s takým Ahmadinejadem? Takže musel jsem jim je přesvědčit, takže jsem si jim řekl, já jsem četl v novinách, stále čtu noviny a hledám jako náměty. Námět. A našel jsem námět o tom, že Ahmadinejad si otevřel telefon call center, aby mluvil jako s publikum. Si odevřel takový centrum. Jo, centrum. Tak jsem si řekl, to je hezký, to byl jsem mohl natočit film. Tak jsem jim řekl, že to by mě zajímalo něco takového. A oni řekli, nejenom telefon, ale i dopisy. I dopisy, že můžete napsat prezidentovi dopis a on ti na něj s jakýmkoliv přáním. Že chci například, chtěl by jsem být první host a stane se to. A pošlete to. Pošlete to a stane se to. Ahmadinejad by mohl být první tady. A takže tak by si to vystřílel. Tak pro mě to bylo jako příběh o Santa Clausovi. Napíšeš mu to, což dělají děti v Kanadě, napíšeš Santa Clausovi, aby jsem chtěl tohle lyže. Takže téma bylo demokracie v Iránu. Jako a to se jim hrozně líbilo. A takže jsem mohl natočit ten film. Co jste točil? Vy jste s ním byl někde teda? Byl jsem v Iránu 5 měsíců, mi dali vízum, což bylo neslýchaný v té době. No a hlídali vás trošku? Ne, trošku hodně, jo. Jo, spali jste ve třech posteli, jo?
To je jisté mě neštěstí. Jo. Ne, například jeden čas, když jsem tam byl, tak jsem se přestěhoval. Už se byl jsem s tím producentem, potom si říkal, ale tohle už ne, chci mít svůj byt. A tak on to musel nahlásit tajný policii, že jo. Zavolám jim, říká, pan Lom se přestěhoval, on říká, my to už víme. Jo, my jsme ho včera slyšeli. No a to, že já myslím, že není moc lidí, co takhle mohlo točit dokument. Ne, jsem byl jediný. A potom ten Iránci byli velice taky pyšní na to, mysleli, že bude to jako dobrá propaganda, protože mě děsně sledovali. A takže ten film se dostal do Berlínu na festival, takže prostě velká sláva pro ně. Tak bylo v iránských novinách napsáno, Ahmadinejad jede do Berlína. No. Jo? No. A, no. Tak ale vy teda, to je Kyrgyzstán, a pak jste točil tohle a pak něco o těch předtím bylo film o Ugujech, o té menšině, těch muslimských. A co já jsem právě dokončil, máme dneska večer dokonce premiéru v kinech v Amsterdamu, Holandsku s tímhle druhým filmem o Egyptě, který tady hrál. Jo, a ten Egypt. Je jednom světě. To jsme tady měli taky ukázku, počkejte, se ještě podíváme. No, to je první film, to už jsme dokončili. No, ale to mě taky zaujalo. To znamená, vy jste tam byl v období. Čili to jste tam byl v období té revoluce? Dva roky, jo. Dva roky, tak vy jste takovej, bych řekl, znalec problematických částí světa, ne? Já si spíš charakterizuji jako cikán. No. Jako co? Jako cikán. Jako cikán? Jo. A třeba ten Egypt, tak to mělo svoji naději a ta se pak ztratila, že jo? Myslím, že skoro úplně, jo. Skoro no, úplně? Jo. A vy žijete teď v Amsterdamu? V Amsterdamu, jo. Ale žiju v Burmě teď, my jsme v Burmě. Jo, vy točíte tam? Točíme nové. Teď tam učíme studenty, je tam teď první festival lidských práv, protože věci se tam takzvaně demokratizují. Takže pomáháme tomuhle festivalu, učíme 12 studentů, aby udělali své první filmy o lidských právech a zároveň točíme nový film. A o Harvardu neuvažujete? Ne, to už je dávná historie. To už je dávno. Petr Lom! Na třetího hosta jste to zmáknul docela dobře. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně primitivní.